Takže tady bydlím, no. Je tu někdo? Bezdomovectví se stalo nedílnou součástí všech velkých měst. Dobrý den. Propast neporozumění mezi lidmi bezdomova a většinovou společností se stále prohlubuje. Já si připadám, že jsem méně cenej, že mě ty lidi hážou do odpadu. O takových místech většinou nikdo moc nemluví. S osobami bez domova je potřeba pracovat dlouhodobě. Město Plzeň podporuje sociální služby, které se této problematice věnují. Naším úkolem je tyto služby koordinovat, aby jejich pomoc byla efektivní a společně s nimi diskutujeme a hledáme optimální řešení. Velká část osob bezdomova byla v dětství obětí týrání, zneužívání nebo zanedbávání. Když jsem vyrůstal, tak můj táta mě mlátil za něco, co když jsem neudělal, tak mě táta mlátil. Žila v rodině zatížené závislostí rodičů nebo prošla ústavní výchovou. Tím, že jsem vyrůstal u dědy, u babičky na malé vesničce, nebyly peníze, nebylo jak se dopravit někam. Právě bolestivé zážitky jim často způsobují zkreslený pohled na sebe i na realitu, ve které žijí. Nedokáží proto řešit ani pro běžného člověka jednoduché problémy. Vemte si rukavice, ať se ještě něco nepíchnete do ruky. Jo, a kde? Pomáháme jim prostě tyhle s odpadem. Jsme domluvili s čistou Plzní a dáváme na konkrétní místo vždycky nejblíž nějaký komunikaci a pak zadáme se úřednici pánovi a on to odveze. U mnoha osob to psychické onemocnění je nějakým způsobem tím, co předchází životu na ulici. Potom jsou to často lidi, kteří jsou fyzicky nemocní a nemají tu péči, kterou by potřebovali. Do těch institucí se bojí chodit. Jo, ten člověk je v situaci, kterou neumí absolutně řešit sám. Kdo tedy nejčastěji končí na ulici? Přišel jsem obyt, neměl jsem kam jít. Povětšinou teda musím říct, že to je rozpadlou rodinou nebo celkově jak nevydařeným dětstvím u těch mladších. U těch starších to samozřejmě dost často bývá ztráta zaměstnání. Propouštěli. Co jste dělal za práci? Posunovače. Po revoluci ta práce začala docela stagnovat, firmy zavíraly, někde člověk dělal, musel jinam. No a nakonec jsem zůstal na ulici. V České republice žije zhruba 20 až 25 tisíc osob bez domova. Asi polovina z nich přespává v různých ubytovacích sociálních službách. Druhá polovina žije venku. Jeden ráno, jeden večer. Aha. Podle odhadů žije v Plzni 400 osob bez domova. V letních měsících může být toto číslo vyšší. Asi ne, půjdeme se kouknout tamhle vedle. V nevyhovujícím bydlení žije v Česku bezmála čtvrt milionu lidí. To je všechno, co on má. Je důležité vrátit člověku bez domova kompetence a odpovědnost za jeho vlastní činy. Tak dozadu, zase jenom na tu chirurgii a pak oni vám tam řeknou. Je velmi náročné najít lidi, kteří dokáží soucitně a profesionálně pracovat s těmito klienty. Mě to motivuje, protože jsem měl kamarády, který byl drogově závislý a od té doby jsem si řekl, že jim budu pomáhat. Chci dobrodružství. Jo, rozhodně. Obecně platí, že největší prevencí společenských patologií je vyrůstat ve stabilní, úplné rodině. Jsem dělala dětem palačinky, oni už druhý den je nechtějí, mě zbylo těsto. To je jako od maminky. Cesta z dlouhodobého bezdomovectví musí být nutně podpořena intenzivní péčí v oblasti duševního zdraví a bydlení. Od doktorky pedu rovnou sem. Dobře. Nikdy se zdržovat nebudu. Naschle. Papa. Dneska jsem tady 8. den. Kafe vám můžu udělat. Zachází s námi krásně, my samozřejmě s nima taky, takže ta důstojnost tady musí existovat. Děkujeme všem, kterým není tato problematika lhostejná a hlavně těm, pro které se stala pomoc lidem bez domova posláním.